Kompletní zhrnutí před filmem Kung Fu Panda 4. Tak a je to tady, ve čtvrtek nám vyjde čtvrtý díl oblíbené série Kung Fu Panda a podle traileru se máme na co těšit. A pokud jste neviděli nebo si chcete jen připomenout, co se stalo v předchozích filmech, tak jsem si pro vás připravil rychlé zhrnutí všech dílů. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. První díl nám představuje epického pandího válečníka, který se ničeho nezalekne. Dojde do hospody plné nepřátel a v klidu se nají a pak začne ohromná řežba. Slavných pět postrachů vidí úžasnost pandího válečníka a chtějí být jeho kámoši. Pak najednou ale pandí válečník uslyší hlas svého otce skrz postavy a zjistíme, že to celé byl jenom sen, který se Pouovi, naší pandě, zdál. Zjistíme, že Pouův otec je překvapivě kačer, který se živí děláním nudlových polívek. Následně se do restaurace dostane zpráva, že nastal čas vybrat nového dračího bojovníka. Pou ví, že je to událost století či dokonce tisíciletí a celý nadšený se rozběhne ven. Jeho otec ho ale zastaví a dá mu pojízdný stánek, aby všem mohl prodávat nudlovou polívku. Po z toho sice úplně nadšený není, ale začne tahat vozík po schodech. Ale samozřejmě mu to moc nejde a vzdá to, ale výběr dračího bojovníka si nemůže nechat ujít. Jenže těsně před nosem mu zabouchnou vrata a Po se do nich snaží probít, ale marně. Po je ale vynalézavý a po řadě neúspěchů sestrojí takovou raketovou židli. V ten moment nahoru dorazí i jeho otec a Po mu řekne, že nechce dělat nudle a že ho víc baví kung fu. Jak to tak bývá, tak zášek nedošel včas a Po si nabil pusu. Otec mu odpustí a dá mu zástěru, ale v ten moment se rachejtle zažehnou a potom co Po ochutná omítku, vyletí do výšky. A pak tma. Vzbudí se a ukazuje na něj želvý prst mistra Úgveje. Dračí bojovník byl vybrán a mistr Sifu tomu nechce věřit. Nechce věřit tomu, že to není žádný z jeho studentů, žádný z pěti postrachů. Aby se tomu rozuměli, tak Úgvej řekne, že dračí bojovník přinese mistrovi Sifu mír a klid na duši, ale teď je Sifu steky bez sebe a je rozhodnutý, že se Poa musí zbavit. Úgvej měl také vizi, že Tai Lung unikne z vězení a proto pošlou Kachnu, aby tam vyřídila, ať zdvojnásobí ostrahu. A tam se mu ale nosorožec, který to má na povel, vysměje, že je nemožné, aby někdo utekl a dupl Tai Lungovi na ocas, aby ukázal, že je jenom bezmocná kočka. Mezitím se Po připravuje na to stát se dračím bojovníkem a Sifu si ho chce otestovat. Po je ale nemotorný a odpálí se do trenažéru, kterému šíleně napráskají. Potom se mu všichni vysmějí, že odteď existuje level 0. A protože je Po naštvaný, tak ten večer sní plný nákladák broskví. Pak za ním přijde mistr Úgvej a dá mu motivační řeč a on se rozhodne zůstat a trénovat. Takže když si mistr Sifu myslí, že to Po konečně vzdal, tak ho najde zaseknutého v roštěpu. Mezitím Tai Lung utíká z vězení díky pírku, které tam přinesla ta kachna. A my můžeme pozorovat pozoruhodný únik zkušeného mistra kung fu. Pak Po roztřesené kachně pošle vzkaz, že je zpátky. Pět postrachů pomůžou Poovi se zotavit a tygřice mu poví příběh o Tai Lungovi a jak ho Sifu našel a vychoval jako vlastního syna. A když měl dostat dračí svitek, tak ho Úgvej odmítl a Sifu ho chtěl zastavit, ale uviděl v něm to dítě a nedokázal to. Sifu se dozví zprávu, že Tai Lung utekl a utíká za Úgojem, který se rozhodl, že je toho na něj už moc a magicky zmizel. Po dostane hlad a začne využívat skryté schopnosti, aby se dostal pro jídlo, čehož si všimne mistr Sifu a změní na Poa názor a začne ho trénovat za použití jídla jako motivace. Pět postrachů dostanou totálně na budku od Tai Lunga a vrátí se jenom tak tak v celku. Sifu dá Poovi svitek dračího bojovníka, který je ale prázdný. Poté se rozhodnou, že bude nejlepší vyklidit údolí před příchodem Tai Lunga. Tedy se Po dozví, že žádná tajná přísada v polévce není a dostane novou motivaci. Utíká zpátky do paláce, kde dorazí právě včas, aby zachránil Sifua. Pak s Tai Lungem bojují a Tai Lungovi se podaří otevřít svitek, ale zjistí, že je prázdný. Po díky jeho tukové vrstvě odrazí všechny útoky a pak mu nasadí v uši okleště a pošle Tai Lunga do říše duší a to je konec prvního dílu. Ale rozhodně to není konec tohohle videa. Pokud se vám líbí, budu rád za like a odběr na kanál, ať můžu tvořit další videa. Druhý díl začíná objevem střelného prachu a rachejtlí, jenže Páv Shen v něm uvidí ničivý potenciál. Od vědmy se dozví, že pokud bude pokračovat v tom, co dělá, tak přijde bojovník černé a bílé barvy a porazí ho. Shen se zalekne a dostane nápad zbavit se všech bojovníků z pandí vesnice. Z Poa a pěti postrachů se zatím stali dobří přátelé a všichni Poovi fandí při usilovném tréninku. Pak se ale dozvíme, že do sebe jenom mláduje knedlíčky.
Sifu si zavolá Poa a představí mu techniku vnitřního klidu a ukáže mu hustý trik s kapkou a chce, aby se to Po časem taky naučil. Po se stal nedílnou součástí pěti postrachu a společně zachraňují vesnici před vlky. Ale šíleně se to zvrhne v moment, když Po dostane flashback na trauma z dětství a úplně stuhne. Vlci utečou a Po má v hlavě spoustu otázek pro jeho otce. Ten neví, jak mu to má říct, a nakonec mu prozradí, že je Po adoptovaný. Mezitím Shen dobývá město a díky jeho zbraní porazí mistry Kung Fu, kteří město chrání. K mistrovi Sifu se dostanou zprávy a pošle celý tým, aby zjistil, co se děje a zachránil město. Shen se ale dozví, že do města míří panda a chystá se na něj. Pět postrachů a Po proniknou do města a snaží se plížit, ale moc jim to nejde a pak se dostanou do kostýmu draka. Po chvíli bloudění po městě narazí na uvězněné mistry, kteří přežili Shenův útok. Ti se ale Shena bojí a Po je nemůže dostat z vězení. Po se pak nechá chytit a je doveden k Shenovi. Tam se ho stí snaží porazit, zničí kanon, který se propadne stropem. Shen, který odhalí své peří, unikne díky tomu, že Po opět zmrzne kvůli traumatu z dětství. Bohužel se dozvíme, že to nebyla jediná zbraň a Shen po nich začne pálit z kanonu dál. Potom, co se z toho útoku zmátoří, tak se rozhodnou, že zastaví Shena. A Poovi řeknou, aby se do toho nepletl, ať se mu nestane něco hrozného, kdyby dostal další zkrat. Poovi to ale nedá a vydá se zjistit, co Shen všechno ví o jeho minulosti. A ve stejný moment pět postrachů infiltrují továrnu. Po zápasí s Shenem a ten ho kanonem odpálí pryč a pět postrachů je přemoženo a uvězněno. Po přežije a je po proudu řeky odnesen do chatrče vědmy, která ho uzdraví a Po si vzpomene na minulost a přijme ji a najde vnitřní klid. Ten mu umožní předvést stejný trik, jako mu ukazoval mistr Sifu na začátku filmu. Potom se Po rozhodne, že je připravený a spěchá zachránit své přátele. Rozpoutá souboj na lodi a snaží se zastavit Shenův plán, ovládnout celou Čínu. Podaří se jim zablokovat cestu z města, ale Shen se naštve a všechny odpálí skrz barikádu. Po ale využije své nové síly a střely jednoduše zahazuje, až nakonec jednu chytí a pošle ji zpátky na Shenovu loď. Tam spolu ještě bojují, než nakonec na Shena spadne jeho vlastní dílo. Po opět porazil zlo, které se mu postavilo. A jdeme na poslední díl, který začíná v zemi duší a po dlouhé době se na plátně objeví mistr Oogway. A je nám představen nový záporák jménem Kai, který je posednutý či a chce získat i či mistra Oogwaye, aby se dostal ze světa duší. Po krátkém, ale působivém souboji je Oogway poražen a Kai získá jeho či. Po se za poslední dva díly stal miláčkem údolí a taky diváku. Ale jak se dozvíme, tak si z něj ostatní pořád dělají srandu a myslí si, že není hoden. Mistr Sifu mu totiž svěřil trénink pěti postrachů a Po ho totálně spackal a všichni vypadali jak Po, když se poprvé vrhnul do trenažéru. Sifu mu řekl, že to udělal schválně, aby Po nedělal jen věci, ve kterých si je jistý, a zas na něj zaflexí novou technikou zvanou či, s jejíž pomocí nechá rozkvést květinu. Mezitím se Kai začne vracet do světa živých, ale k jeho údivu, tak ho nikdo nezná a naštve ho, že znají jen mistra Oogwaye. Pak vyšle nefritové loutky, aby našli Oogwayovi studenty. Po bojuje s krizí identity a v ten moment se objeví další panda v údolí a láduje do sebe knedlíčky, jako to dělal Po dříve. Dozvíme se, že to je jeho otec a že sem dorazil ze skryté pandí vesnice. Po je celý nadšený a chce otci ukázat všechny cool věcičky, které mají v paláci, ale z ničeho nic jen napadnou Kaiovi nefritové loutky. Po místo toho, aby s nimi bojoval, tak je nadšený, že vidí legendární mistry naživo v uvozovkách. Kaiovi se nelíbí, že s nimi bojují tak dlouho a odvolá je zpátky. Sifu začne hledat jméno Kai v knihovně a zjistí, že Oogway a Kai byli bratři, teda bratři ve zbrani. Dozvíme se, že Oogway byl zraněn a Kai pro něj hledal pomoc, až narazil na pandí vesnici, kde ho uzdravili. Kai ale chtěl zneužít či a mistr Oogway ho musel zastavit. Potom Po s jeho otcem odcestují do pandí vesnice, aby se Po naučil umění či. Jeho otec mu řekne, že se nejdřív musí naučit žít jako panda, aby mohl či ovládnout. A Po si vesnici užívá jako malé dítě. Mezitím Kai získá či kudlanky a jestřába a vydá se zničit Oogwayovu památku a bojuje s mistrem Sifu a s bílými postrachy, které porazí a vytáhne z nich či. Jediný, komu se podaří utéct, je tygřice a ta musí najít Pua, aby jim pomohl a doufá, že už je připravený. Když se ale objeví ve vesnici a oznámí zprávy, tak všichni začnou panikařit a prchat a tehdy se Po dozví, že umění či bylo zapomenuto. Je naštvaný, ale i taky rozhodnutý se Kaiovi postavit.
Tygřice ho ale vyvede z omylu, protože je Kai až příliš silný. Ten moment se opět pandy objeví na scéně a Po se rozhodne, že je všechny naučí kung fu, aby se mu mohli postavit společně. Jenže tenhle plán moc nevypadá, že by mohl vyjít. Tak přijde s novou strategií, že ostatní zaměstnají nefritové bojovníky a Po nasadí Kaiovi Wushio kleště. Plán jde hladce až do chvíle, kdy Po zjistí, že na Kaie Wushio kleště nezabírají, protože už jednou zemřel. V moment, kdy vypadá, že je vše ztraceno, se Po rozhodne obětovat a provede tuhle techniku na sobě, mezitím co je Kaiovi na zádech, aby ho vzal sebou. V říši duší znovu bojují a Kai ho přemůže a začne ho měnit v nefritovou sochu. Jenže v ten moment se v pandách něco pohne a zkusí použít či na místo, kde Po zmizel. Síla, kterou mu posílají, zabere a Po se stane legendárním bojovníkem z jeho snů. Akorát včas. Pak se rozhodne, že Kaiovi dá všechnu sílu, ale tolik energie Kai nezvládne pojmout a Po tak osvobodí všechny, které Kai uvěznil. Po byl ale jediný, který se do světa živých nevrátil a potkal se s mistrem Oogwayem, který mu řekl, že v momentě, kdy spadl z nebe, v něm uviděl budoucnost kung fu a proto si byl jistý svým rozhodnutím a pak mu předá nefritovou hůl, která hraje klíčovou roli v traileru na čtvrtý film. Tak to je pro dnešek všechno, pokud vás zajímá, jak asi dopadne film Kung Fu Panda 4, koukněte na tohle video nebo koukněte tady na to, co vám YouTube sám doporučí.